Jak se vede lidi, vítejte u dalšího let's play ke hře WWE 2K16. Dneska opět budeme pokračovat v My Career módu. Jo, už jsem otevřela sekce Alias, Rivals, ok. To jsme viděli minule, nemůžeme si nic vylepšit, protože máme málo SPček, což je škoda, protože bychom je potřebovali, abychom byli silnější. Ještě se prostě podívám na ranking, na jakém místě jsem. 8. místo zatím, super, ale doufám, že se co nejdřív posunu na 1. místo a pak budu zápasit o NXT Championship. Tak. Takže tu máme zápas já proti Sin Carovi. Sin Cara, nebo Cara, no, já fakt nevím. Tak, jdem na to, tak. Já doufám, že to teď neprohraju. Protože jako prohrát s ním to by bylo trošku, no, blbý. Ale mám takový pocit, že do toho zápasu vtrhne i ten Tyler Breeze, jo. S ním mám totiž teď feud. Let's do this. Tak. This one-on-one match is going to be a struggle in every sense of the word. Neither man looks like they are remotely entertaining the idea of backing down. This is going to be good. Ale neříkej ho, dokud si nepřeskočil, že ano. Tak, Sin Cara, ok. Jo, a pokud byste slyšeli i divný zvuky, tak se omlouvám, protože někteří nerespektují to, že mám i povinnosti dělat videa pro vás, takže asi tak. Zatím si vedu, musím zaklepat. První hvězdička, super. Pak mám ještě 3 sloty plný na obranu, což je super. No, a je to tady, Jsem nestíhal. Too late, jasně, že jo. Vtipný je, že já mu obírám málo, ale on mi obírá jako dost. Ale. Finebuster rules, ochu. This is going to be brutal. Yeah, that back is in bad shape. Boom. Potřebuji rychle nabrat momentum, abych ho oslabil ještě víc. Running bulldog. A tak to má být. Super, to by šlo. Protáhni mu krček a hlavně ať to nevykryje. Že by? Dobrý. Nevykryl toho, což je super. Proč chodí furt kolem něj? Chyba, jasně. Too fast, no. To bylo, podle mě to bylo taky rychlý, no. On je to vtipný, on má 5 těch slotů a já mám jenom 3. Jo, a včera jsem zapomněl si to proštudovat, jak si je můžu i vylepšit, takže to budu muset udělat hned po tomhle, no. Možná až večer někdy. Výborně, pár bomb. Zatím si vedu dost dobře, on je zatím žlutej. Že by? Signature už mám. To je super. Já půjdu takhle vedle, aby kdyby náhodou. Ok, já to mačkal a nic se nestalo. To je taky skvělý. Dost si věříš, Žoku. On má těch slotů několik. No, 4. Mám jenom 3, to je jako taky docela fair. A ještě plus se to nabíjí strašně pomalu. Tak. Vlastně, že jo. No to si dost dobře věříš. Síly mám dost. Ah, German suplex from hell. Já se pokusím na ty 4 hvězdičky, ale pochybuju. Sakra. No jasně, že jo, powerbomb. Že by? Dobrý, jo. Super, skvělý. Ale on má sakra 86%, což mě trochu děsí teď. Belly to belly suplex. Ochu. Od ní trošku dál. A rychle si naberu nějaký to momentum, protože jako nechci, aby mě sundal. Do high. Oh, road break, paráda. Jo, ty zápasy budou docela dlouhý. Mám signature, paráda. Kdybychom už to pomalu ukončili, já si radši počkám. Trošku pauzičku a bude to. Čistá. Já bych potřeboval, ale abych měl i plnou ten druhý slot. Myslím, tu hvězdu, abych měl plnou. Ale jak je vidět, tak už mám skoro plný všechny 3 sloty. Ne, to jsem čekal. Bylo trošku pozdě, no. Bylo moc rychlý, no. A vykryl jsem to, paráda. Jo, no, jsem mu to čorl. Ještě mu dám jeden powerbomb a hned mu dám suplex. Tohle by už nemělo rozchodit. Radši počkám. Tak, zvedej se. Něco pro tebe mám. Aha, to nebyl finisher. Okay. No, riskuju, ale co se dá dělat? Ano, děkujeme pěkně za přehled. Ajajaj. Paráda. Jop. Další výhra na kontě. 4 hvězdy by byly, nebo nebyly? Ten záběr si dám. Nebo tenhle. Paráda, mám 4 hvězdy, super. To mi bohatě stačí. Impressive doesn't even begin to describe. Amazing, výborně. Jasně, pokračujeme. Jo, no teď vlastně, teď můžu zasahovat i do těch zápasů nejiných. Že bych zasáhl do nějakého zápasu a ujel si kámoše a nepřítel nějaký, jo? Možná jo. Uvidíme, ale teď je hlavní prioritou si vylepšit schopnosti. Ale podívám se, kolik mám těch SPček. Rival event. Tam asi nemůžu, co? No. Škoda. Můžu? Go to match. Jo. Tak to jsem zvědav. This is your rival's match, you can skip this match or skip it. You can skip inside a WWE ring. In full control. Aha, asi nemůžu, co? Škoda. Jo, no vlastně, až ukončím tu rivalitu s ním, s tím Breezem, tak asi až potom budu moct zasahovat do nějakých jiných zápasů. Krásně mu bylo, ale. Tak nakonec jsem se tam objevil. Takový úsměv jeho. Ten Bret Hart special reaction, clear Bret Hart versus, jasně, že jo. No co myslíte, bude tam nějaký rozhovor s Renee Young? Nebo ne? No, uvidíme. Tak, kde pak to vázne? Tak co? Už můžu, ne? Go home, tak. Superstars? No ne. Tak to pak jo, konečně jsme i v Superstars, no. To mě. Characters. Atributy. Tak, ještě se jenom podívám do... Aha, ne. Abilities. Ne, to je drahý. To je sakra drahý, to bych potřeboval i... Jo, už mám i VCčka, což je super. Atributy. Ty bral ten PlayStation, už mě začíná pěkně štát. To bylo... Reverse offensive, to bylo asi ono možná, to reverse. Nebo tohle? Reverse is the maximum number of reverse start match. No, si pro jistotu ještě vylepším tady tyhle, co nemám. Vylepšený. Mám všechno na 60. Aspoň? Jo, mám. Tak to nemůžu, sakra, škoda. Asi to reverzal je to, co je na obranu. Ale tady byl ještě jeden právě. Reversal, strike, ještě... Jo, reversal, revenge. No, tak jsem si tohle vylepšil aspoň a je to, že jo. Vlastně, že jo, kývni. Tak. První zápas v Superstars. The Authority, zase nic. Main roster, jo, jasně, až budeme v hlavní rosteru. Teď bacha, protože Sami Zayn je fakt voříšek. He. Tak lidi, jdem na to. Only the strong survive. Super. Paráda, hned mám půl hvězdičky, jo. To si, jak jsem už byl rychle. Haha, paráda. Sakra, no. Hned mám jednu hvězdu, paráda. To jsem čekal. Paráda, no, tak to má být, tak se mi to líbí, no, už mám skoro hned dvě. Trošku toho momenta jsem si nabral navíc, což je super. Belly to belly, no jo, Suplex City, tam už jsem ho dávno poslal. Power slam. To 20, paráda. So much on the line in this one, and like they say, on any given night, anything can happen in WWE. That's something I learned early on in my stay here in the WWE. Yeah, but the night I beat you. Yeah, absolutely anything can happen in the WWE. Even that. Not today. Pěkně jsem to vykryl. Tak skvělý. Ajajaj, no. Už mám skoro i signature, což je fakt super. Pro 3 hvězdy. You're not going to lose many matches when you're competing at full health. He's sending a message to the entire WWE locker room here. Here we go. This could be it. Skvělý. Paráda. Jo. Než jsem šel natáčet ten let's play, tak jsem si všiml, že WWE asi chystá novou hru, protože si nechala patentovat název WWE Champions, nebo já nevím. Tak to jsem zvědav, jako, co to bude. Jo, no. Kdyby se mi to aspoň nabíjalo rychle, tak by to bylo lepší. Riskuju, no, že ho zvedám. Jo. Tak suplex. 3 hvězdy. On se už může bránit a já ne. Už to vyčerpal. A já taky. too fast. Ow. No a vlastně, když on to nemá, tak se nemůže bránit, což je super. Teď to toho využil. Looking to prove their dominance in there, but only one can walk out victorious. Who will it be? Nemá to věc. Great one-on-one action here tonight. It doesn't get much better than this. He's pulling out all the stops tonight. Už mám kousek a mám čtvrtou hvězdu a můžeme to pak ukončit. Hele, už mám další signature paráda. Tím pádem budu mít dva finishery. A síly mám kopec. Ale sloty mám na půl plný, na půl právě. Really? Já byl první. Já byl první. Damaged ribs like that can make it hard to breathe. Quick thinking to avoid that. We know what's coming here. That's it. He's done. Boy, he's really done his homework for this match. Wow, he's still down after that. Showing an aggressive side here. It is so hard to stop that kind of... Tak co mu mám ještě udělat, abych... Sakra, on už to má plný. Seeing attacks to the back of the head reminds me how thankful I am to be sitting right here. The shoulders are down. There's an area on that back that's not suffering right now. Yeah, when he wakes up in the morning, the only thing on his body that's not going to hurt is his pajamas. You gotta believe this one's over. There's the finish. Don't know if you have anything. German suplex. Tak zkusím své štěstí, no. Páni. Dva signatury a jeden finisher. Turning it around, it's Sami Zayn with the reversal. Not today, too fast. Quick thinking to avoid that. Few superstars, incredible counter. Teď tě můžu sundat, protože nemá skoro nic na obranu. Využij toho, dělej. Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other. Well, that's a strategy you have to always have in the back of your head, Cole. If you ever see a weakness in your opponent, you gotta jump on it. Jsem to pěkně odskákal. Sakra, no. Jo. What a match. No jo, vlastně, já mám sílu. Sakra. He goes to the quick pin attempt. Count, ref, count. Gonna have to shake off the moderate damage that's been inflicted here and find a way to maintain the upper hand. No. Jo, porazil jsem Samiho Zayna. Super, 4 hvězdičky. Potřebuji vidět. No tohle. No, to bolo taký pekný. Sami Zayn, no, trošku jsme nepřátelé, no, ale co se dá dělat, že jo? Trophy info, all trophies earned, earn all trophies. Zaslouží si všechny trofeje. Ale to bych musel mít všechny, že jo? Což bude trošku problém. Road to WrestleMania? To bylo moc rychlý na mě. A posunul jsem se, 7. místo, super. Pomaličku, polehoučku už se pomalu dostávám nahoru. Entrance? Ne. Mid-match? Dám entrance? Tyler Breeze later. Stage? Dám stage. Paráda, už ho můžu napadnout. Tak se na to podíváme společně. Go to match. Těž se, Breezy, teď tě zmlátím. A pokud tam bude i nástupovka, tak ji vystřihnu. Jeho. Here's Johnny. Here's Johnny. This is not what's supposed to transpire before a sanctioned WWE match. That I can tell you. We knew this could happen. Oh, you knew, Cole? Haha, that's how you do it. Make a name for yourself, kid. Oh my, look at this. Užij si to. I can't tell you how many victims have suffered the same fate. This is wonderful. Sometimes you have to take one. Já tam chvilku nechám a až se zvedne tak. Já si mezi tím tady připravím signature, víte co? Tě zničím, ty vole, tě vypnu. Jo, double. Prostě se mnou si nezahrávej. Jeden signature, jeden finisher na rampě a jeden v ringu. To je můj rekord. A teď by to chtěl nějaký rozhovor. Swagger mě má radši a Rusev mě má radši, ale jinak zbytek mě nesnáší. A tady. Let's talk about Tyler Breeze. What was the intention of you going face to face? A akorát nám to za chvilku skončí. Já to tady střihnu, protože už to bude končit. Tak, a teď ji odpovíme na tu otázku. I did not get this far to wait on the sidelines. I'm letting it be known that I am here and I am going to make an impact on the WWE. It starts with him. I want that match with him and I want it next week. No questions asked, just make it happen. A to bude všechno, děkuji. Thanks for the time. Back to you. Tak, a tímto se končí tento let's play, no. Ještě uvidíme podle toho, jestli máme nějaký SPčka, tak se uvidí, protože jestli budeme mít SPčka, tak se vylepšíme, pokud ne, tak to už ukončíme. Ale stejně dneska budou zase 2 let's play, takže v klidu. Friday night, paráda. Takže SPčka máme, takže se vylepšíme. Characters, atributy, Já si radši vylepším toto. A ještě... No to je sakra drahý už. Jakou sílu by to chtělo? Damage, stamina, recover, strength. Mám, to je taky drahý, ty vole. To už je drahý jako prasem to. Technical submission. No, to bude asi tak všechno. Jo. Je to čím dál víc dražší, no, ale hold, až budeme mít 99, tak už to bude samo, že jo. Tak, to bude z tohohle Let's Play asi tak všechno. Doufám, že se vám líbil a že zůstanete se mnou a budete se dívat dál. Co se bude dít. No, tak lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky ohledně WWE, sdílejte, šerujte, pokud jsem ještě nedali odběr, subscribe, tak ho přihlédejte, protože mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, už byly častější. Pro více informací a zároveň abyste mě předvo aktuálně dění na mém YouTube kanále, se podívejte na můj Facebookovou stránku FloTin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa, jo, a playlist téhleté hry a najdete tady někde nahoře, jo. I kdybyste se náhodou chtěli podívat na minulé díly. Tak to už bude úplně všechno a u dalších Let's Play. Čau.